této výstavy. Já bych chtěl přivítat jednotlivé autory. Samozřejmě nevezmu si nic. Poprosím, jestli by mi někdo podal. Určitě budeme mít kytky, prosím, tebe. Úžasný, že zrovna. No, ne, bez vás. To je skvělý, že tady jsou. Já bych vám chtěl představit jednotlivé autorky. Kluci nedostanou ve mě kytky, protože já mám rád holky. Tak kluci, prostě klukům velmi děkuju, že přišli, ale představím je také jednotlivě. Ale chtěl bych, a vezmu to Sára Saudková, slečna, stále slečna. Tak to je pro vás. Tak co vás sem přivádí? No klidně na hlas. Já jsem chtěla vidět ruční roušku. Tam stává nějaká záminka, to mě zajímalo. Kdyby tak... Chci pozdravit své kolegy. Slyšu závěr, já hraju jak na veřejnosti, tak hraju i pro jednotlivé prostě zájemkyně. Hana Major Sládková s dcerou. A co pan, co vy tak jako, co, proč taky galerie VVG.cz a vlastně vystavujete a třeba máte účastnou výstavu Tři sláci teď, že je to tak? Tak kde a proč a jak, co to je? Je to v galerii 4D, centrum Polenska. 4D. Já jsem byl na Avatarovi, to bylo 3D. To bylo 3D, tak mě mají bojeno, jak to dá víc. A je to, protože teď jako slovo 80 let toho skrcu uspořádala výstavu, protože on někdo měl. Můj táta, já a můj bracha jsou tam lidi jako účastní. Tak doporučuji. Tak. Ale Majo Sládková, Hanka Hrušková, Hanka Hrušičková. Hanko, to je tak. Hanko, ty třeba, kromě toho, že jsi byl ve Švýcarsku, tak děláš něco jiného? Ne, ale tak to řekni, prosím tě, pro zrovna Švýcarsko, já jsem takhle naznačil. No, já si myslím, nestyk se, máme to tady teďka proplat zaplacený, prostě můžeme hovořit i otevřeně, malá reklama. Malá reklama, já Švýcarsko se stopy své fotografie. No, no, no. Švýcarsko mě dostalo, krásná země, myslím, že pro mnohé Evropy neznámá. A musím se pochopit, že jsem nečekal, že moje rodina získá první místo mezinárodní soutěže Turma 2010, takže jsem to malé pochopení a pozvání za koupení. Doporučuju. Přátelé, kdo chce do Švýcarska, tak si kupte tuto knihu. Kdo chce na kos, tak si ji kupte taky, dá se číst i na kosu, jo, ale